Gabriela Koukalová, Rozená Soukalová, zažívá turbulentní období. Jen co si na ní diváci pořadu Showtime na Prima CNN zvykli, budou si muset zase odvykat. Moderátorka totiž oznámila, že s přítelem Milošem čeká prvního potomka. Navíc se vrátila ke svému dívčímu jménu Soukalová. A než se toto všechno odehrálo, byla ex-biatlonistka a v nynější době moderátorka Gabriela Soukalová hostem talk show Carlose Vémoli Carlos Show. Byl to příjemný zážitek, musím říct, jako hodně netradiční. Já jsem nevěděla moc, co mám očekávat, protože se přiznám, že jsem tu show úplně předtím moc jako neviděla. Když jsem dostala pozvánku, tak jsem se podívala na pár dílů a hodně mě překvapilo vlastně, jaký hosty se tam Carlos zve. Jako přišlo mi to vlastně, že je jako hezky připravený na každý ten díl, takže jsem si říkala, proč tam nejít, a nakonec teda jsem byla ráda, protože přece jenom, když děláte ten rozhovor s někým, kdo je taky vrcholový sportovec a má v sobě sportovní krev, tak já jsem měla celou dobu pocit, že někde sedíme třeba ve fitku a povídáme si. Sledujete MMA? Sleduju ho v posledních měsících až, protože přiznám se, nikde jsem neměla úplně jako tak kladný vztah k těm bojovým sportům. Mně vždycky bylo všech hrozně líto a kdyby to šlo, tak za nima tam běžím, jim foukat rány. Ale nakonec teda musím říct, že můj přítel je obrovský fanda do bojových sportů, vlastně sám dělá box a sleduje všechno, takže já jsem k tomu tak jako trošku přišla teďka jako náhodou, ale zvykám si a vlastně mě to začalo docela bavit taky. Vy jste tam do dvojice měla Romana Šebrleho, to je asi super, super partner, ne? No to bylo boží, musím říct, že to je taky jako stejná krev, mám pocit, takže čím víc takových lidí, tak tím líp většinou. Gábi, vy jste taková akční, tak nelákalo by vás třeba si zkusit to MMA? No MMA to úplně nevím, ale musím říct, že jsem asi před 2 lety začala chodit na kickbox trošku, jakože rekreačně do takového kurzu, a to mě bavilo teda, to bylo bezvadný. Ještě se zeptám, co vy říkáte na Carlose jako na moderátora, protože vy máte podobnou zkušenost ze sportovce vlastně moderátorem. Já to vnímám jako obrovskou odvahu, protože jak jsem se ho ptala, tak on mi říkal, že neměl vůbec žádný jako kurzy předtím, že normálně vařil z vody na čisto. Tak jako to je teda něco, na co já bych se rozhodně netroufla, takže tady po téhle stránce u mě má rozhodně palec nahoru. Nelákalo by vás mít třeba taky jednou vlastní show do budoucna? Já nevím, jestli bych si na to troufla, protože ona tady je poměrně velká konkurence a musím říct, že já ohromně uznávám všechny možný show, nejvíc tu pana Krause, to můžu říct, protože to je u nás. Takže to jsou pro mě takové ikony, že já nevím, jestli bych si troufla vůbec na něco takového. Je to velká odvaha, takže uvidíme. Já jako nejsem zvyklá říkat nikdy, takže uvidíme, co bude, ale teď rozhodně sbírám zkušenosti a jako je to pro mě úplně jiný level. Já bych už poslední otázka. Carlos bude 27. března bojovat, tak budete mu fandit? No rozhodně, určitě budu fandit. A doufám, že se naučí, jak to říct, líp tu práci toho spotku. Ty kopy mu moc nejdou, podle mě. Tak ať na tom zamaká.